Já vás zdravím 3. ledna roku 2022. Teď jsem se vrátila ze svého indiánského běhu, který praktikuju už pár měsíců, kterým jsem nahradila jízdu na kole, protože opravdu zimě na kole se jezdit nedá. A tak cestou jsem uvažovala jako vždycky a přemýšlela, protože při každém sportování přemýšlím. A já jsem si dneska uvědomila, že při každém sportu, běhu, já uvažuju nad tím, co budu dělat, co musím udělat, až se vrátím z toho běhu. Což je určitě špatně, protože tím pádem si neužívám ten přítomný okamžik toho běhu. Neužívám si ten relax, tu přírodu, tu krásu a uchozuju se o ty nejzácnější okamžiky, pro které jsem vlastně vyběhla do té přírody. Takže jsem se rozhodla letos, že to budu dělat úplně jinak, že vždycky vypnu a určitě to je dobrý dělat pokaždý, když se odpoutám od práce, když prostě jdeme, abychom si odpočinuli, tak vypněme a opravdu odpočívejme. Takže to je jedna věc, kterou jsem si uvědomila tak cestou. A další věc, co mi tak padla na mysl, je to, jak já se pořád snažím u všeho být dokonalá. Jak se snažím vypadat hezky, když natáčím nějaký video nebo když se fotím. Jak se snažím, aby prostě to, co řeknu, mělo trochu hlavu a patu, nebo spíš, abych se třeba nepřeřekla. Ale přece tohle všechno není o dokonalosti. Tady jde o to, že chci něco předat, že prostě vnímám, že je to potřeba a určitě není potřeba u toho být dokonalý. Takže vám přeju, abyste do nového roku vykročili s tím uvědoměním, jako já, aspoň trošku, že opravdu je potřeba žít tady a teď a užívat to, co teď dělám a nemyslet na to, co budu dělat za půl hodiny nebo za 5 minut. A tím si myslím, že budeme i šťastnější a spokojnější. Takže vám přeju ještě jednou krásný rok 2022 a pamatujte, žijte tady a teď a nesnažte se o dokonalost.